překvapit v mojí kuchyni. Už jsem se na vás strašně moc těšila, protože zase pro vás mám takové netradiční, ani ne jídlo, ale spíš pro ty naše děti něco sladkého. Dává se to na chleba, jmenuje se to jablečná Nutella. Každý má rád tu čokoládu, jak na chleba, tak normálně v televizi a lízat to. Čokoládu můžete použít taky když při pečení, když pečete na ozdobu, na cokoliv, na pomazánku, na nějakou náplň. To už fantazie meze neklade, to už bych nechala na vás. Takže dneska budeme dělat jablečnou Nutellu a budeme k tomu potřebovat 1,5 kg jablek, 3 banány, 10 deka kaká, 10 deka čokolády, 2 vanilkové cukry a 0,5 kg krystalového cukru nebo krupice. To už záleží na každém, jaký si cukr tam dá. Jenom ne třtinový, jako jo, takže radši ten bílej cukr. Takže jablíčka si nejdříve pomeleme a jdeme na to. Takže jablíčka si pomeleme. Je to 1,5 kg těch jablek čisté váhy. To znamená jablka oloupat, očistit od jadřince, zvážit a musí mít 1,5 kg. Takže ty jablíčka si pomeleme zároveň i ty banány. Tak a to, co jsme si namleli, si nalejeme do většího hrnce. A meleme dál. Tak, jablíčka jsou pomleté, dáme ještě poslední třetí banánek a tím si mlýnek trošičku očistíme. A máme to vše pomleté. Máme všechno namleté. Takhle nějak to vypadá a přidáme do toho cukr, těch 0,5 kg cukru. Tak a směs hodíme na plotnu a budeme vařit.
směs uvaříme. Mezitím si připravím čokoládu. 10 deka čokolády, kterou si nalamu na ty čtverečky. Směs se musí úplně vařit. Můžeme tam přidat už i ten vanilkový cukr, ať se to taky rozvaří. Takže 2 vanilkové cukry. Ono někdy se stane, že tam máte i větší kousky toho jablíčka, ale já když si toho všimnu, tak to vybírám. Nutelli to nevadí. Tak, směs nám vaří. A teďkom si tam přidáme kakao. Opatrně, ať to kakao nemáte úplně všude. Tak pořádně rozmícháme. A přidáme nalamanou čokoládu. 10 deka kaká a 10 deka čokolády. Počkáme, až se nám čokoláda roztopí. A neustále mícháme. A oheň už můžeme stáhnout. Tak vypadá to, že je čokoláda roztopená. Tak. Jablečná nutella je uvařena a teď se ji ještě pokusíme rozmixovat úplně do hladka. Tady máme nachystané skleničky. A do těch skleniček si nalejeme tu nutelu.
Tak. A Nutella je hotová. Samozřejmě zase klasika. Všechny skleničky musíte utřít právě od té čokolády nebo od čehokoliv. Nikdy to nedávejte špinavé a uzavřít. Vypadá to asi takhle nějak. Tady jedna, tady druhá. Vypadá to jak povidla. A teďkom, jak to máme ve skleničkách, se to dá, nebo se to zaváří od bodu varu. Od bodu varu se to váří 20 minut. A máme to připravené. Skleničky jsou připravené a budeme je zavařovat na 100 stupňů 20 minut. Nevím, jestli je to tam dobře vidět, ale asi těžko. Vidět to asi není, ale je to prostě 100 stupňů. Dáme si to na slabo. A vaříme 20 minut. Tak a máme to. Nutella je zavařena. Teď jako vždy se to uloží dnem vzhůru. A necháme vychladit. Tak. A tady vidíme hotový výrobek. Nutella udělaná z jablek, z banánu a jako ozdobu jsem dala šlehačku a vykrojené kiwi přes různé vykrojovatka. Skvělá svačina pro děti. Můžete to použít i do buchet. Můžete to použít i do naplní, třeba do nějakých dortů. To už záleží na každém, jak kdo uzná za vhodné. Je to chuťově dobré, je to sladké, je to takové potěšení pro děti. Takže komu se videjko líbilo, samozřejmě palce nahoru. Kdyby se mohla, tak vám to dám ať hned okoštovat, ať víte opravdu, jakou to má chuť. A skvěle do toho sdílejte případné komentáře, na všechny budu odpovídat. Tak, loučím se s váma při tomto videu a už se těším na další videjko, které už pro vás zase opět připravuji. Tak, mějte se hezky, ahoj!